Přesně jak teď říkal Karel, růstu cen energií se budeme podrobně věnovat i v našem dalším vysílání. Ekonomů se budeme ptát na to, o kolik si reálně připlatíme za elektřinu v příštím roce. Dělá vláda pro občany dost a proč obvinuje z růstu cen předchozí vlády? Nejen to budeme řešit s opozicí. Vše podstatné se dozvíte v 21 hodin ve zprávách na CNN Prima News. 3 roky ve vězení. Takový trest navrhla státní zástupkyně pro bývalého populárního poslance TOP 09 Dominika Feriho, který stanul před soudem kvůli znásilňování mladých dívek. Sám jakoukoliv vinu odmítá. Jestli bude muset do vězení, se mladý politik dozví ve čtvrtek. Česká pošta chce v příštích letech prodat své budovy za 4,5 miliony. Je tu Halloween, původně keltský svátek, jehož oslava připadá právě na 31. října. Symbolicky je předělem mezi létem a zimou a také dobou, kdy se stírá hranice mezi světem živých a mrtvých. Vydlabávají se dýně, zapalují se svíčky a děti koledují. Jak si oslavu svátku, který si oblíbili lidé hlavně... Na chartě OSN se musí rozpouštět inkoust. Rozčílila se na síti X ministryně obrany Jana Černochová. Fanoušci po celé planetě řeší od víkendu tragickou událost z Velké Británie, po které zemřel hokejový útočník Adam Johnson. Nešťastně ho zasáhl bruslí do krku Matt Petgrave, kterého se zastali jak spoluhráči, tak protihráči. A hrozivé chvíle v pondělí zažili i ve Zlíně, kde hostujícího Havláta řízla brusle do obličeje. Ozbrojeného muže hledají policisté na Pardubicku. Měl přes plot zastřelit psa a druhého postřelit. Vše zachytil kamerový systém. Na záznamu je vidět postava muže s puškou, který na psi střílí z vedlejšího pozemku.